Strana 21, cvičení 6, přečteme si zadání. Podle zadání rýsujte do sešitu. Narýsujte libovolný trojuhelník, změřte délky jeho stran a vypočítejte obvod. Obsah trojúhelníku vybarvěte. Tak, vždycky začínáme náčrtkem. Tak, libovolný trojuhelník. Tak, když libovolný, tak libovolný. Změřte délky jeho stran a vypočítejte obvod. No, tak proto je potřeba si ještě popsat ten trojuhelník. Takže třeba KLM vrcholy, čili toto je strana KLM. To potom změříme a výpočet obvodu O se rovná, když sečteme délky jednotlivých stránka K plus L plus M. Obsah trojuhelníku vybarvěte, takže to si vezmeme potom nějakou pastelku a ten obsah vybarvíme. Tak, jdeme na to. Tohle to je náčrtek. Vidím, co mám dělat. Tak, jako konstrukce. A začínám, beru si pravítko. Libovolný trojuhelník, takže když libovolný, tak opravdu libovolný. Trošku si ho tady zkrátím, to pravítko. Tak, takhle. Tak, a teďka třeba. Tak, výborně. No, a abychom mohli, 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 Uh, určovat potom ten obvod, vypočítat, tak si musím pojmenovat ten trojuhelní KLM, pojmenovat také strany KLM, no a zapíši si K rovná se L rovná se M rovná se a beru si pravítko a budu postupně měřit. Takže K 0 k jednomu bodu a u druhého, no, je to skoro 8 cm, není 7 cm, kolik tam je milimetru? Podívám se blíž. 8. Takže raději v milimetrech 70, 8 mm. To se mně bude lépe sčítat než 7 cm. 8 mm. Tak L, takže to musím se přemístit sem. Takže to je 5 cm, 4 mm, 54 mm. Tak a nyní ještě M, to je krátká, takže tady A je to. 3 cm, kolik? 8 mm, 38 mm. Tak a teďka se už mohu pustit do zápisu, čili obvod rovná se součet těch jednotlivých stran, takže 78 plus 54 plus 38, mohu to takhle vypočítat v řádku, ale já jsem si to tady docela šikovně takhle napsal, takže toho využiji. 8 plus 4 rovná se 12 plus 8, 20, 0, napíšu dvojku přičtu, 2 plus 3 rovná se 5, 10 a 5 je 10 a 7 je 17, krásně, takže 170, tak tuhle tu malůvku tady smažu, ale já tady musím napsat, že ještě obvod se rovná 170 čeho? 170 mm. Tak, ale to není všechno, ještě jsem měl vybarvit ten obsah, takže si vezmu tu pastelku a vybarvím obsah trojúhelníku KLM. Tak, mám všechno, mám všechno hotovo. Narýsováno délky stran, ano, výpočet, a do obsah trojuhelník vybarvený. Výborně, takže jsme si procvičili rýsování trojuhelníků, výpočet obvodu a také jsme si vybarvili obsah daného trojuhelníku.